Čau, zdraví tě Michal a Honza, sledujete další Today Speak. Tak kouknem, co má Honza dneska na sobě. Začnem k šoutovkou, Mitchell & Ness, vlastně triple black, kdo chce fakt celou černou, tak je přesně pro něj, hodně se na to ptáte. Koženková aplikace, je hodně zateplená, takže teď na podzim a na zimu fakt ideální volba, nebo já v tom zima. Dále tady máme jednu luxusní bundu, Nike Destroyer ve vintage stylu, krásný výšivky, nášivky, vlastně to bunda amerických basketbalistů. Je fakt hodně teplá, kožený pravá hovězí kůže, kožený rukávy, zipy krásně izolovaný, takže nepromoknou. Má to docela velký kapsy. Nedostane se tam voda. Vejde se tam čokoláda. Tu má Homer moc rád. Dík. Tak, dále jsme na Honzu navlíkli tenhle skvělý dres od Mitchell & Ness. Se nám slíkne nejdřív. To je dobrá, dík. Tak, už jste mohli vidět na internetu u nás vlastně dresy hokejový, máme basketbalový. Řeší se tím vlastně, že oproti těm hokejovým jsou víc mešový, víc dresový. Ty hokejový měli na sobě látku, že to vypadalo fakt jak ten starý hokejový dres. Tohle zase je víc tradičnější. Máme ještě Chicago, jestli se nepletu, a z těch hokejových je to Pittsburgh, San Jose. Měli jsme Anaheim a vlastně od každý velikosti jeden kus, takže určitě bych neváhal, pokud to chceš, objednávej okamžitě. Dále tady máme oblíbený joggers od Diamantové. Zase jsme doplnili a skladnili, takže máme spoustu velikostí. Jsou maximálně pohodlný, vlastně nahoře guma, takže budou růst s tebou, pokud hodně nezhubneš nebo hodně nepřibereš. Jsou fakt natahovací. Dole krásná guma, takže to drží, krásně vyniknou tenisky, ideální volba. Prostě takovýhle pohodlný kalhoty. Barva vlastně přepraná, přepraná černá taková. Dále má na sobě Honza Mikču od Crew, je vlastně celá černá na zip. Krásný povoskovaný kaničky, takže se vám nerozlepí nebo neroztřepějí. Má to takhle rozpulenou kapusu ještě vzadu. Potisk na prsou a vzadu ve větším. Zajímavý vlastně tady Crew je tam napsáno, je to rozdělení takhle křížem. Vypadá to hezky docela. Jinak mikina je 80% bavlna. Je příjemná určitě. Tak a na závěr tady máme Lebrony. Je to vlastně jeho 13. signature model. První kolorovej byla Written in the Stars. Máme je tady. Tahle kolorovej se nazývá Encourt a je to vlastně kvůli tomu, je to sladěný s drezem v tom týmu, ve kterém LeBron teď hraje. Mně osobně se líbí moc, víc než ty první. Samozřejmě je to Cleveland Cavaliers. Asi největší novinka na těch botech jsou tyhle ty kompozitové destičky. Je to hyper pozajit materiál, ne? Který chrání nohu. Je to tady na kotníku a na nártu, tak se nemusíte bát určitě. Vevnitř vlastně ponožkový fitting, takže komfort je určitě zaručený. Sedí velmi dobře na nohu. Měl jsem je. Chodí skoro sami. Já mám 12 na normální nošení a myslím si, že tady to je ještě o další level pohodlnější než ty 12. Pak odpružený maximálně vlastně podrážka je stejná jak na 12. Je trošku ještě vylepšená. Nemá tam 6 těch panelů, ale je jich tady 5. Vlastně chybí tady ten jeden tvrdý, který byl na těch 12. Takže určitě pohodlnost zaručená, odpružení, choděj sami, jak jsem řekl už. Takže kdo chce na basket to nejlepší, určitě doporučuji. To je jasný. Nebo i do ulice na chození, ideální volba. Jestli chcete to nejlepší, doražte na Senovážnou pro naše botky. Tak jo, to je asi všechno, mějte se. Ale kde je ta čokoláda? V těchto místech.